dnešním videjku z Miner Plus se konečně přestěhujeme, najdeme místo, kde budeme na Mineru bydlet. Každopádně předtím, než jsme se začali stěhovat, tak jsem sehnal konečně 3 batohy. No a všechny věci ze všech beden, které byly důležitý, tak jsem dal do těch batohů. No a dneska se vydáme ze vším, co jsem zatím doteď na Mineru získal, a půjdeme se podívat na nějaký top místa na Mineru. Mrkneme se dneska společně na Moonovo videjko a pak se podíváme na lokaci, kterou mi sám Moon doporučil. Dokonce mi slíbil, že když se tam ubytuju, tak mi postaví i nějakou podzemní dráhu přímo na to místo, což je nabídka, která se neodmítá, ale uvidíme, třeba se nám ještě společně zalíbí nějaký místo o trošičku víc. Když se podíváme do backpacku, tak mám tady všechno zbaleno, mám tady kvarci, mám tady diamondy, mám tady úplně všechno, co potřebujeme. Každopádně asi to nejcennější, co na mineru mám, tak jsou tady ty goblinové. No a ty si ještě musíme dát do cage, ať je můžeme vzít sebou, takže tady si chábry zbalíme a jdem se podívat na videjko od Moona a pak se jdem vydat společně se Šemíkem na naší křížovou výpravu za naším domovem na Mineru. Jdeme na to! Top 7 najkrajších miest na Mineru, které ještě nejsou obývané, ale většina z nich jsou prostě místa, o kterých se vůbec nevě, takže když tu přijde nějaký nový hráč na Mineru, alebo by tak to je přímo pro mě, to je přímo pro mě, oši. Moon tohle natočil přímo pro mě. No, kežby. Išla nad stěhováním, tak abyste věděli, že kde sú najkrajšie miesta na Mineru. A momentálne sa idem pripraviť a ideme sa pozrieť na prvé miesto. OK ľudia, takže momentálne sa nachádzame na prvej lokácii, ktorú považujem za úplne najlepšiu. To je top. Ja si pamatujem, že na jednom Mineru, myslím, že gamer bydlel v Mushroom Biomu, nebo niekto bydlel určite v Mushroom Biomu, si pamatuju. Z celého servera. Je to tento mushroomový ostrov, ktorý je taktiež... Ale ten vypadá brutálne. Těžko říct, že si třeba už není obydlený, ale ten vypadá fakt nádherně. To tam by sme mohli se zabydlet. No, uvidíme na ty další místa. Velmi esteticky krásně spojený s tímto tu džunglovým biomom. Toto místo je extrémně speciální tím, že je to jediný mushroomový ostrov, který na serveri v limitě tohto servera je. No, tento ostrov je neuvěřitelně speciální tím, že hneď vedle se nachází reálně podmorský chrám. A není to také, že někde 200 bloků od toho ostrova. To je fakt dobrý, tady bychom mohli udělat třeba Guardian farmu, jestli tam už někdo neudělal. To je fakt dobrý. To priamo hneď tu vedľa, pozrite sa na to, hneď pri tom stojím. Aké väčšie šťastie musíte mať, aby ste mali mushroom ostrov a hneď vedľa toho chrám. A mimo toho, že má tento ostrov hneď vedľa seba strelnicu, ktorú môžete nájsť na druhom brehu, tak má taktiež aj veľmi blízke napojenie na spavu. To je hodne dobrý. Pretože sa môžete proste napojiť na nudličkinu ďalej. Jo, to je mega dobrý. Tady my bydlíme teď někde tady. Nebo bydlíme. Zatím jsme přebývali. To je top místo tohle, ale já myslím, že už to bude obsazený. Ktorá je, dá sa povedať, hneď cez breh. Jak je možné, že tu ešte nikto nebýva? Toto miesto je úplne perfektné. No týmto to nekončí. Poďme na druhé miesto. Momentálne sa nachádzame na tejto naturálne vygenerovanej hore, ktorá je zostrojená z najzakladnejších... Á, že by sme bydleli nahoře, to asi ne, ne. No, uvidíme. ...biomov, ktorá ľudia veľmi milujú, pretože dajme tomu také oak drevo, je celkom ťažko zohnateľné, hlavne pre ľudí, ktorí bývajú uprostred púšte. A zároveň je táto hora obkolesaná týmito nadhernými spádmi, ktoré nie sú najmenšie. Proste dalo by sa povedať, že sú to také kanóny, ktoré obkolesujú celú túto horu. A taktiež, aby som niečo dodal ešte k tejto hore, má hneď jaskyňu pod sebou. Ktorá taktiež veľmi esteticky prospieva tomu, že ako táto hora vyzerá. Na spawn od tejto hory je to 2600 metrov. A keby... A to by docela šlo, to je kúsek od Moriho. Tam by sme mohli postaviť nejaký hrad nahoře. To by docela šlo možná. Keď si Mori vybudoval diaľnicu, tak sa na ňu môžete napojiť a veľmi ľahko sa takto na spawn môžete dostať. To sa zatiaľ ale o tejto hore nedá povedať. Ale spĺňa všetky kritériá a je to taká zlatá stredná cesta, ktorá nič nepokazí. No keď sa tešíte na o mnoho lepšiu horu, tak to si potom počkajte na nasledujúce miesta, pretože teraz sa ideme pozrieť na tretie miesto a to je tento gigantický hornák. Mně se hrozně líbí tady ty terakoty a tak, to je hrozně super materiál. Ty ostrov, který je uprostřed terakota biomu. Tato hra je taktiež nádherně obkolesená spádmi a zároveň jsou takto naokolo kaniony a vytvára to krásný estetický pocit. Tyto spady by mohly být krásně využité na budování nějakých krásných mostov alebo mostov, které byly pridané v najnovšom modpacku. Ale mimo toho má tato hora 3 biomy, které do seba velmi krásně zapadají a taktiež má tento rádoby ostrov aj portál do Nedru. No ten je jasný. Až tak speciální jako
pyramida, která se pyramida, nachází hned vedle. To bychom mohli jít prozkoumat, už jednu pyramidu jsme šli. Nejlepšou vlastností této tu lokality je, že se nachází extremisticky blízko spawnu. Nachází se ani nie 1 km od spawnu, je to pouhých 900 metrov a můžete tu na spawn pomaly dovidět, kámo. Protože se tam velmi rychle můžete dostat cez Java alebo cez Bigeho diálnicu. Když hledáte nějaké krásné estetické město, které ale zároveň velmi prakticky blízko spawnu, tak toto je 100% variant. Kdyby to bylo trošku vyšší, tak je to taky top místo tohle. Ta, do které by som išiel. No keď hľadáte ešte niečo krajšie a hornatejšie, tak sa potom tešte na štvrté miesto. Pretože na štvrtom mieste sa nachádza tento špeciálny biom s horami. Ten mocné. Tam je vestička a že by sme vestičku udělali takovou rekonstrukci a udělali si vlastní vestičku. No, promyslíme to. S týmito silver birch drevami, ktoré sú konkrétne pridané cez mod Regions Unexplored a je takto krásne spojený aj s horami. Môžete tu nájsť vysoko položené miesta, taktiež aj levitujúce ostrovy. A hneď vedľa sa nachádza dedina, kde si môžete pritiahnuť villagerov napríklad na trading, alebo ľadový biom, kde môžete získať ľad. A ľadové biomy sú na tomto serveri extrémne neojedinele. Sú konkrétne 3 biomy na celej mape Mineru. A táto lokácia má jeden. To som třeba vôbec nevedel, že sú jenom 3 ľadové biomy na celým Mineru. No z nich. No keby som mal povedať, najväčšiu nevýhodu tejto lokality je, že sa nachádza 5200 blokov od spawnu. A keby to je brutálne daleko. Ale tak ako šlo by postaviť v nedru nejaký metro nebo nieco. A to je fakt daleko 5200, to asi nechcem bydlet tak daleko. Chceli vybudovat dělnicu, tak vám to zabere extra dlho a bude to velmi, velmi komplikované. Akože aj my inkluje to urobím za vás, keby zaplatíte. No keď vás zaujíma niečo hornaté a zároveň ostrovnaté, tak sa poďme vrhnúť na 5. miesto. A to je tento gigantický hornatý a tohle je dobrý ostrov, to vypadá taky brutálně. Tady vzadu by šla nejaká farmička, tady by sme mohli udělat nějaký hrad nahoře. To vypadá taky dobře. Ostrov, ktorý má veľa rôznych biomov a dokonca v horách a taktiež ešte tam môžete nájsť veľmi veľa typov stromov a dreva. Tento ostrov je úplne že nádherný. Prenádherný. Má taktiež aj levitujúce ostrovy, veľmi vysoko položené miesta. Esteticky je to úplne nádherné. Sorry, ale toto je asi najkrajšie miesto na Minery. No keď je niečo najkrajšie a najlepšie, tak je to rozdiel, pretože najlepšia lokácia to rozhodne nie je. Pretože toto miesto sa nachádza 5100 blokov od... Zase 5100? To je hrozne ďaleko. To je extrémne ďaleko. Od spawnu musela by sa tu vybudovať extrémne komplikovaná diaľnica a zároveň sa táto lokalita nachádza na konci sveta, kde by ste museli byť extrémne opatrní, aby ste neišli za hranicu 5500 blokov, pretože potom by to začalo bugovať din mapu, ktorá bola vygenerovaná len v určitých limitoch. Už sa to pár ľuďom podarilo a gamer z toho nadšený nebol. Ajajaj. Ja teda musím říct, že zatím som nic nepodíval. Vždycky mne lidi v komentářích, když něco chci udělat, zastaví včas, pretože ty videjka vydávam s dostatečným předstihem, takže musím to zaklepať, že zatím som nic nepodíval. V tom meste sa nachádza extrémne podobný ostrov, ktorý sa nachádza hneď vedľa toho predošlého, takže tieto dva ostrovy sú hneď vedľa seba. Toto je samozrejme trochu skromnejší a menší ostrov, ale má taktiež extrémne dobrú estetiku. Úplne si tu viem predstaviť, kamu keby tu bol postavený nejaký krásny hrad alebo krásny dom. O môj bože, prosím, nasťahujte sa tu niekto. To je úplne úžasné miesto. A musím povedať, že keby ste tu hrali s nejakým kolegom alebo s nejakým kamarátom a mali by ste ostrovy takto vedľa seba. Jo, a propojiť třeba nejakú dálnici podmorskou, to by bolo top. Bolo by to extremisticky OP. Preto aj tieto dve miesta zaradzujem do topky najkrajších a zároveň najlepších miest na Minery. No rovnako ako aj ten predošlý ostrov, aj tento ostrov sa nachádza na konci sveta, takže by sa tu musela vybudovať veľmi komplikovaná diaľnica alebo vlakový spoj a museli by ste si dávať pozor na svetový limit. Ale hej kámo, čo by ste pre túto estetiku neurobili? Tento ostrov je úplne že nádherný. A týmto nekončí, pretože ešte nás čaká 7. miesto a to je toto tu hornaté údolie, ktoré je takto obklosené. Tohle taky vypadá dobře, tady to údolí, tady v údolí postaviť vesničku, tak hradby. Takže keby si niekto chcel urobiť base na podobný princíp ako dajme tomu mori, tak máte na to krásny priestor. Hej, toto údolie je úplne nádherné. Zároveň môžete v okolí nájsť veľmi veľa krásnych biomov, ktoré sú veľmi bohaté a môžete tam nájsť veľmi veľa typov dreva. Takže keď si niečo potrebujete naťažiť, tak to máte hneď okolo seba. No z mojich informácií veľmi blízko žije Lipo a neviem, ako má toto údolie zarezervované, takže by ste sa poprípade museli dohodnúť s ním. No aj keď sa toto údolie nachádza 4400 blokov od spawnu, čo nie je málo, tak sa to dá veľmi ľahko dostať cez južnú diaľnicu okolo Citrona. A nebolo by ani ťažké takúto diaľnicu dobudovať priamo na toto. Tam bych nechtel byť takhle ďaleko, to musíme nájsť nieco blížke spawnu. Takže keď hľadáte nejaké nádherné údolie medzi horami, tak kámo, toto je určite miesto, kam by som zašiel. No a na poslednom 8. mieste sa nachádza taktiež údolie, ktoré je trošku menšie, takže keď budete chcieť nejakú menšiu stavbu alebo nejaký menší projekt, tak to môžete urobiť tu. Je to priateľné aj na obkolesenú bejsku, ale aj na bejsku, ktorá má byť v údolí, pretože si môžete vybrať, či bejsku budete mať pred tými horami alebo v tých horách. Možnosti tu sú obidve. A taktiež som si všimol, že sa tu na
povrchu nachádza Emerald. Takže kto to príde ako prvý, tak ten ho má. No aj keď sa táto lokalita nachádza na úplnom severe miner mapy, 4400 blokov od spawnu, tak a tam už vede dálnice, no. Napojenie na Tsukio diaľnicu a taktiež na Tsukio železničný spoj, ktorý je zatiaľ najkrajším spojom na celom mineri. Takže jo ľudia, toto boli najkrajšie miesta na mineri. No ako som plný emocí a nevím co vybrat. Každopádně líbil se mi ten mushroom biome, ale prej už je zabraný. Plus ještě taková ta hora, ta už je taky zabraná z té terakoty, takže budeme muset vybrat možná něco jiného. Ale první se jdeme podívat na to místo, co mi Moon doporučil. Doufám, že ho nedoporučil víc lidem, protože jestli ho doporučil víc lidem, tak je možný, že už tam někdo bydlí. Takže poslední sklizení tady naší zahrádky a zahrádko, měj se. Já tě tady úplně celou takhle sklidím, ať to tady neničí moc ostatní to údolí a pak tady samozřejmě to všechno musíme vykopat, ať tady neděláme moc zničenýho, nebo bychom to měli zaskákat, ne, myslím si, že určitě lepší to vykopat. Moon zdraví ze Singapuru, počkat, Moon je v Singapuru, čus, zrovna jsem koukal na jeho video, tyjo, a on se připojí na server, že zdraví ze Singapuru, to je jaká náhoda. No, tak to jdem tady vykopat a jdem se podívat na to místo, jak nám Moon doporučil. Tak, máme to tady zadělaný, opravený, ještě tady ty dva bloky hodíme rychle tady do té díry. A je to skoro jako kdybych tady vůbec nebydlel. Ještě dvě poslední věci, které musíme vzít sebou, a to je samozřejmě postel, kterou jsme si vypůjčili na spawnu a už je tak nějak naše. A samozřejmě envilka, envilku taky musíme vzít. A pak už se teda vydáme na to místo od Moona a uvidíme, jak se nám tam zalíbí, jestli tam budeme nakonec bydlet, nebo jestli najdeme něco jiného. Máme to nějakých 1400 metrů, tady nahoře by na nás měl čekat šemík, tak si ho vezmeme a valíme tam. To je ten mushroom biome. Počkat, to je ten mushroom biome. Ne, to není, ne. To mi neříkej, že jsem propásl svoji šanci. To nebude on určitě. Máme to ještě 700 metrů, tak uvidíme, jestli je to ten mushroom biome. Ty kráso. Tak jsem propásl šanci a ještě dobrou nabídku od Moona, no. Moc dlouho jsem se rozmýšlel, klasicky jako celý můj život. No a jako čím víc se blížím, tak tím víc si myslím, že to je on. Jej, to snad ne, ty krása, to je určitě on a tam podle mě bydlí teď už Botman. No tak jako dal jsem si tady waypoint, ale Botman byl asi rychlejší, no, to snad ne, tady je i vodní tunel už vidím, takže to jsem asi propásnu svoji šanci, tak to nevím, co my myslíme. GG. Asi budeme muset vystěhovat Botmana. Vidím, že už to tady má rozestavěný, nebudu nic líkovat. No ok, no, takže Moonovo doporučení a jeho nabídka přišla vníveč, protože jsem klasicky zaspal. Tak se vrátíme pro šemíka a jdeme asi hledat něco dalšího, no. Tak, bereme šemíka a valíme někam dál, no. Hledání domova pokračuje. Ty kráso, no já jsem úplně bezradnej. Mně se jako žádný z těch míst nelíbil zas úplně tak brutálně. Ten mushroom biome a terakota biome, ty byly teda top. Ale co jinýho, ty kráso? No, budeme muset hledat. Já nevím, jestli se mi něco líbí, kde bych chtěl bydlet. Jako tady nebydlí skoro nikdo, tady na té straně. A taky tady ještě není napsáno na tom mushroom biomu, že tam někdo bydlí. Jak to chtěl někde jako blíž k tomu spawnu? Zatím to vypadá na Hobota Life Miner, no. Budu všechno nosit u sebe a jen budu žebrat. Budu bydlet asi ve stanu, no. To tak vypadá zatím. Tady se mi to moc nelíbí, no, nevím. Zase je to kousek od spawnu, je to kousek od Pedra, od Galactuse. Co je tohle? Není to ten chrám? Zase to kousek i od toho chrámu. Možná až tady ten poloostrov. A udělali bychom tady dálnici kolem toho chrámu. Ty kráso, no nevím, jsem úplně bezradnej. Tady se mi to docela líbí, tady ten ostrůvek a tady ten ostrov. Bright to má postavený to takhle víc tam. Tady bych mohl jenom udělat z té její železnice výhybku sem. Vydáme se tam asi podívat. Hodně odříkání, hodně hledání, každopádně dokázali jsme to. No a já vám představuju oficiálně můj nový domov. Byl jsem tak trošičku skemován. Ne, přišel jsem prostě pozdě, takže jsem přišel o houbový ostrov. No a vybrali jsme ostrov, který když se podíváme na mapu, tak je kousek od spawnu. Myslel jsem si, že bychom ještě mohli vzít tady tu horu. Každopádně ta je zas až moc blízko spawnu pro mě. Takže si vezmeme takhle tady ten ostrov plus tady ten poloostrov a můžeme tady pak stavět takhle krásně různé věci i na moři, plus samozřejmě farmy. Je to ostrov, kde jsou tady ty akácie. Myslím si, že se to tak jmenuje, plus
kousek písku a tady jsou právě takhle ty různý ostrůvky na vodě, takže tady budou asi pokračovat naše další kroky na mineru. No a já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, bylo plný zvratu a myslím si, že si rozhodně zaslouží palec nahoru, tak ho tam nezapomeňte hodit, zkontrolujte odběr, zkontrolujte zvoneček, v popisku máte všechny potřebné odkazy, je tam odkaz na náš merch, Instagram, Discord, tak je tam odkaz na Ozu s Heurejkou, až budete cokoliv kupovat na netu, tak si vzpomeňte, že existuju, vemte to přes ten odkaz, můžete mě tak zdarma podpořit. Já se jdu pomalu nastěhovat a vy to uvidíte v dalším dílu z Mineru Plus, tak si nezapomeňte ještě jednou zkontrolovat odběr, zvonec, mrkněte do popisku a vidíme se příště, čau čau!